Okej. No nic se děje, já si zapnu GTAčko. Nevím teda, jestli tam něco bude, ale... Potřebuju přijít na jiný myšlenky chvilu. Tam je asi něco domluvený, jak se kouknem. I guess. Je tam 205 lidí. Záporná inflace v Rusku, tomu hádám nevěříš. Hlavně měli 5 let regrese hrubého domácího produktu. Tak jako něco to dělá, ale jak říkám, jako Rusko je Putin. A dokud vyloženě netrpí Putin přímo, tak je mu to upíči. Jako tady tyhle ty sankce... Jako chápu, proč jsou zaměřený tak, jak jsou, no. Musíš mít zapnutý disk, aby na něm přihlášený. Doslova ho mám zaplay, ty vole. Nemyslíš, že jsem hledal všechny ty skurvený zprávy? Boha. Další tweety. V Charkově. Zase. Takže v Charkově je střelba kokot, jo? Ty pičo. Ty vole. Kurva. Co to do prdele je? Tak zkusili takovou invazi light a teďka se setkali s odporem. Já půjdu na ty minigamesky asi, no, dobrá odreagovačka. Dáme tenis Barney, ok, dobře. Hele, tak já ti když tak napíšu na Discordu, jo, kdybych nic neměl a šel bych pak na tenis, ok? Green Deal je mrtvý, podle analytiků, který se možná přestane obchodovat i s emisními povolenkami. Naše impérium bude nekonečné. Děkuju moc. Naše bohatství nedozírné. Děkuju moc, I'm Shooter, děkuji. Nestaň si tady. Děkuju, moc si to vážím. Celých 20 subů od I'm Shootera. 21 gifnutých subů, to je debit tady, děkuji. Děkuju moc. Dívej, můžu se připojit na to KKRPčko? Nebo to vůbec nefunguje zase? Dobrý den. Karl von Reitzisdorf, děkuji ti za 26 měsíců, jdej zpět, děkuji moc. Vďaka za aktuální info, hele... Mě děkovat nemusíš, jako... Poděkujte sami sobě, lidi. To je takový sdílený tady, já jenom se koukám, prostě vždycky k tomu nabízím akorát tak nějak svůj pohled, ale... prostě... Vítám vás po stojí s Ardinem. Surikene, děkuji ti za subíka for all kind of smiles, děkuju. Už to loguju. Už to loguju, čete. Vidím, napíš rovnou in-game, budu tam on a jen si hrát ptákoviny. Počkej, co to znamená hrát ptákoviny? Korunní princ Lorderonu, děkuji moc, princi Artasi, děkuju, děkuju. Za 10 subíků, to už je 20, ale hype train je blízko, ten už je, vole, splněný rovnou. Slovensko posílá 15 vojáků na Ukrajinu. Počkej, ne, to je hoax, no, to je hoax. Ne, to se neděje. Vítám vás po stojí s Ardinem. To se neděje, ty vole. Jestli nás do toho zatáhnou Slováci zrovna. Jenom na hranice. No tak ty vole, to je rozdíl, ne? Přichází. To je přece zásadní rozdíl. Šmaria. Berkisku, děkuji za 5 subů. Děkuju moc. Maďaři... Putin vás do Ukrajiny označuje jako speciální vojenskou operaci. Víme. Jeho cílem není okupace země. Jeho cílem je demilitarizace a denacifikace, ty vole. Nevím, co si pod tím představuje, no. Vůbec nevím, co si pod tím představuje. Si tam přijede... Ježíšmarja, tady je taky válka, ne?
Co se to do prdele děje, proč tady jsou odbouchlý auta? Hola, señor. Ay, Dios mío. Dios mío, moje prdel. Pinche mama verga. Co? Já ti dám pinche mama mierda, ty zmrde. Zapomeň, že máš jít pěšky. Ale řekněme, že jsem šel pěšky, jo? Přichází. Korunní princ z Lordaeronu dal dalších 10 subů. Princ Arthas jede, děkuji moc. Děkuji za dalších 10. Hype train pokořenej. Na levelu 4, vy jste se rozdělili. Kverkýsek dal ještě těch 5, děkuji moc. Já musím jít do vanily. Jestli tam není nikdo, kdo si přijde pro výplatu, no. Napsal jsem to dneska do eventu. Tak uvidíme. Oh! Je někde klip, kde si říkal názor na tu Ukrajinu. Cigaretko, asi tak nějak každý klip z dnešního streamu. Jo, dneska jsme celou dobu řešili Ukrajinu, pravděpodobně ji budeme ještě furt řešit, protože lidi furt posílají do chatu různý věci. Počkej. Tady někdo klipnul někoho, jak streamuje. Holy. Wow! Přichází. Ty pičo, Charkov se masíruje teďka docela. Mošibo dalších 10 savů, Mošibo už giftnul jich víc. Yeah. Co to dělaj? To chtěl něco jako autoran. V tom GTAčku. Možná napíšu do žádostí. Do prdel, on si admin tým se mnou chtěl dneska popovídat. Já jsem na to zapomněl. Jeho cílem je sjednotit východní blok a SSSR. Jo, jasně, tím, že je bombarduje, vole. Co je? Dobrá práce, no. On si to možná představuje tak, že když do toho vedení nasadí lidi, který jako mu notujou, tak prostě to bude jak v Bělorusku nebo u něj, že prostě když lidi protestujou, tak je zmlátějí policajti, oni zalezou domů a prostě je pokoj, že. A pak když budou chtít volit někoho, tak si to sfalšujou, no, to už je prostě takový návrat do středověku, bych řekl. Moši botěk. Mierda! Dobrý den. Senior, měl byste blikat, když zabočujete. No, já jsem se snažil, ale nějak mi to jako nebliká, se omlouval, pardon. Jako já jsem právě přibrzdil, tak jsem myslel, jako, že tak nějak jako pochopíte, že budu chtít asi odbočit. Jo. No dobře, necháme to bejt pro tentokrát. Já se omlouvám, pane. V pořádku. Naschle. Adios. Jo, je to jeho vina. Ne moje. BMW moment. Milan, děkuji za 3 měsíce, jdej zpět. Vy jste měl předjíždět na plný čáře, no neměl, no. A taky bych neměl jet tolik, kolik jsem jel a... Asi ještě spoustu dalších věcí, ale... prostě agrese je nejlepší obrana. Přichází. Korunní princ z Lordaeronu tam zandál dalších 5 subů a už máme po dlouhý době splněnej level 5 hype train. Děkuju moc, lidi. Děkuju, tohle jsem dlouho neviděl na svým kanále, dělá mi to radost. Fakt upřímně, jo. Jako když to tam lítalo na ty narozeniny, jak jsme hitnuli těch 10k, tak upřímně člověk si na to zvykl, že jo. Ale teďka jsem dlouho takovýhle gifty neviděl, tak prostě zase to ve mně vyvolává strašně pozitivní myšlení. Nebo ne myšlení, pocity, děkuji. Děkuji. Spasíba, dankešen, thank you, arigato. Gracias, hlavně. Agrese je nejlepší obrana, Rusko be like xddd, no jasně no. Přesně právě proto.
Máš velké srdíčko, no teďka mám velké srdíčko, protože od rána žeru jenom cukr a jsem z toho úplně napjatej ze všeho. Asi bych si měl zapnout omezovač, než budu muset řešit policajty, to bych fakt nechtěl. Přichází. I'm shooter 10 sabíků, děkuji moc šutře, děkuju. Děkuji převelice. No vás zkusích dal dalších 5, lidi ten skemtrim je hotovej. Ale pěkně, pěkně. Ale tady 230% levelu 5, moc si to vážím. Dobrý den. Děkuju, Tyranita dal 40 na měsíců. Poslušně sbírám emote za LV. Metlu s tebe mrdne. Počkej, co... Dobrý den. To je špatně. Dobrý večer, vájo pípohe. To je špatně, co jsem... Děkuji co jsem... za to, že nás necháváš v obraze nevolal ani. To pípolák. Co se děje? Děkuju. Nechávám v obraze, tak já s váma prosím řeším to, co mě zajímá, protože mě baví to řešit, jo, vůbec nemusíte děkovat. Já děkuju, že sledujete přesně to, co mě baví. Tyva, ještě, že to nebyl grousák, to je grousstříťák, ty jo. Ne grousák. Grousák to byl, pokud to byl grousstříťák, ty jo, automaticky. Auto, Kokot, ty. Ty piče. To byli od nás, ne? Ačka, oni sem přišli v 9 a v moment, co mě tam jako neviděli, tak odešli. Metla, Munka V. Je to za plechovku, myslíš tohle? Tohle to je Coca-Cola. Hola. Přišel jsi pro výplatu? Prosím? Jestli jsi přišel pro výplatu? To ne, spíš já teďka dovážel vozidlo z otahovky jenom, ale chtěl bych s vámi pořešit klíčky, jestli můžu už dostat, protože brácha už je dostal, jenom já je nemám. Andrej, končíš. Kompejku za 50 korun. Hele. Pokud se chceš dostat na chvilku, spamuje v 5 na té stránce a po chvíli tě to pustí. A máš to vyřešený s mačem? Od zpráv po místa invaze. No nemám jako takhle s ním. Chulany to už nemá, měl dávat jedny, ale řekl, že nemá další. Jo, my těch klíčků máme teď málo, tak se zeptej seniora a... Sí. A on se mi ozve. Jen. A zamknu teda. Ale Hermana už má, ale já ještě furt ne, no. No, tak asi byl, když klíče byly. Hele, já se tam kouknu do toho trezoru a mám jich fakt málo. Poslední, když jsem se koukal, tak byly 2. Takže dneska v klubíku jako nic, jo. Dneska v klubíku... Nikdo nepřijde, OK. No, máme jenom jedny. Já se zeptám seniora, nebo já mu zavolám klidně teďka. Dobrý den. A pořeším to pro příště, si? Si. Pane, děkuji za 14 měsíců, vítej zpět. Vytla tě zabij, když ti sehnal Elden Ring. Živnou vodu, jestli to... Cože? Nechci odsahat sebou. Počkej, co? Že mám u sebe nějakou výživnou vodu, jestli to ještě furt scháníme, nebo... Mám jako 25 jenom, jo, ale... Jestli to můžu to proplatit a dát vám to, nebo... Hele, to... Případně další. Nebo to mám když řešit, tak napiš na aplikaci, no jo, ty to řeš se seniorem, já jsem tady majitel podniku si. A snažím se ptám. To dělat legálního, takže takovýhle věci bych tady neřešil, nejradši amigo. Pardon. V pohodě. No dobře, já to poručím s ním. Gracias. Není zač. Přicházejí posily. Tony, děkuji za 5 sabíků. Děkuji moc, příteli. Jsi hodný. Jsi hodný chlapec. Pojď mi též přeplatný. Asi tady hodím do kelímku vodu. Co slyším? Hola, Angie. Hola, senor. Hola, senor. Hola.
Počkej, takže dáme NG výplatu, když jsi přišla, jo? Tak, NG tu má výplatu 2500. Takže notepad. Proč má ten klobouk? Čím se až metla zjistí, že ten Elden Ring ani nezapl Pepe Love. V tom je problém? Tak, kolik je v trezoru? 29 táců, kde se to tam vzalo? Čověče. Kde se to tam čověče vzalo? Já se musím kouknout do trezoru, já jsem... děkuju za 200 korun, Fofiaxi, děkuju. A najednou... Jste ve spíčeným štěrku. Zůstatek. Čau, Hergo. Dřív jsem RP až odsuzoval a díky tobě. No. Robovi. Artixovi. Heddimu a dalším jsem si ho zamiloval. Děkuju. Díky vám mě to neskutečně baví a neumím si představit den bez něho. Hezký. Díky moc za skvělou zábavu. Přeju hodně sil v této těžké době. Neboj, řešíme další věci, které tě budou bavit, jo? Další věci, které tě budou bavit. Jsem rád, že jsi změnil názor na to, takový lidi, takových si vážím nejlíp. Jo, já chci být Mošibo 500 korun. Ještě malá odbočka a pak už budu jen sledovat ze stínů. Co říkáš na podlest cen grafických karet? Jak moc si myslíš, že to půjde dolů? Nevím, ale četl jsem, že už jdou dolů. Neboj se, jako tam bude 10k jenom. Tak, Angie, gracias, že jste přišla. Tady máte obálku, vaše výplata. Gracias, senor. Není vůbec zač, zítra tady budete? Sí, určitě. Paráda, bien, děkuju. Hola. Hola. Jinak, co se týče těch nástupů, jak jsem chtěl, tak no, nevím, jestli si tady s Izabelou hola, něco... Hola, Pablo. Hola. Něco vypadá. Jo? Četla jsem něco o tom, že to? No. O čem? Co? Nechci to připadat náležkem v Charkově blíká obloha. No, mě by zajímalo, co tam bombardujou, no. Mě tam zajímá... Já si to projedu, momento. Musím kouknout, jestli to bylo IC. Jo, bylo to IC. V Kyjevě jsou slyšet výbuchy. Do prdele. Kurpa. Já nevím, já se tím furt nejsem jistá tím parkováním. Jo, počkej, tenhle klip už jsem viděl. Než ti to nebude sám. Ty jo? Dobře. Ty jsi. Jinak, holky, chtěl jsem zavést nějakýho moderátora, Barney teda. Nevím, jestli dorazí, ale... No, já jsem už jednou, jak jsem tady seděla, tak si říkám, že by to bylo fajn jakoby ohlašovat a jako skvělý nápad. No, přesně tak, že ale bych potřeboval... Ale já jsem si vyzvala Izabel, ne? Jako moderovat něco takového. Ne, vy budete prostě tancovat a Barney na to má hubu, takže on vždycky řekne a teďka přichází blablabla a vy přijdete, zatočíte se tam, k tomu vám to pustí nějakou písničku, takže od vás potřebuju... Přezdívku, nějakou chytlavou, aby lidi na to slyšeli a písničku, kterou chcete, aby vám k tomu hrála, když budete nastupovat. A ještě nějaký popis, krátkej. Tak to nějak vymyslete a pošlete. Zapasy v kleci, aby jsme potřebovali takový uvádění, nebo?
Ne, ale... Ale mělo by to úroveň, mělo by to úroveň. Sí, sí. A pan se Barney naučí mluvit kýtenat. Tady to je kurva, ukažte si na ní, teď ještě uvedeme přesně, takhle to bude vypadat v očích těch lidí. Nebo to, ne, jako by spíš takový jako speciální tvůrkyně, umění, seniorita, já nevím. Tak... Ne, ne, spíš to, teď to bude něco takového. Víš, že by to připadá jako, ano, a tohle to je Chelsea, tohle to je naše speciální holka, co nám tady bude kouřit péra, ty vole, do rána. To je fakt výborný. Já nikomu péra kouřit nebudu. Ne, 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 teď, spíš to bude něco takového. A teď, dámy a pánové, přichází ďáblice z pekla, anebo také padlý anděl. Je to já na vás, anděl, abyste rozhodli. Ďáblice, jo? Přichází Izabela. Nechci být Izabela, já chci mít pseudonym. Tak si nějaký vymysli, to je jedno. Mám bílý vlasy, bílé... Přestaň spurchyta za to čelo, Inži. A nic, jenom se to snažím dostat do svojí hlavy asi. Ale Inži, tak nemusíš mít ten nástup zítra, že se kouknu, jak to bude vypadat. Dobrý senior, jestli to chcete, já... Ono jde o to, aby lidi prostě měli pocit, že jsou něčeho součástí, víš? Aby prostě přišli do toho podniku pořádku, a... Já to zkousnu. Prostě si neřekli, hele, jako je pěkný, že tam se vrtějí holky kolem tyče, ale nic se tu neděje. Dobrý den. Hele, my o čertu. No nazdar, Barney. Čau. Hele. To není žádný Barney, vole, v Lanici. Ty jsi už všechny vychlastal? Z tebe ne. S tím nějak poslední dobou chlastáš? Povok si řekl zadat měsíců, to já nebyl. Každopádně, bylo by dobrý jeden naskladnit. Barney? Co je furt? Poslední dobou moc chlastáš. Aha, která to toho je, vole, která píča. Dobrý den. Pěkně, děkuji za měsíc, jdeš zpět. Aha. No, tak to potěž prdel, to máš docela problém na stole. Však teď si dával kafe, ne? A vy v lednici. Izabela pseudonym Sněhorita. Co Barne, vole. Dobrý. Co jde? Dobrý, nebo? Ty vole, všecko paráda. My něco jdeme teda vymyslet na ten tanec, si? Ty vole, to jsem měl furt adrese tady toho pavouka, nesnažím pavouka. Ale... Kurvy, vole. Jo. No. Ty zalezou do návice a pokoušou někoho, vole. Budeš asi pěcnout někoho na premium lunch. Jo, já vím, no, tak prostě premium lounge nebude, anebo tam půjdete a já ji upozorním, že dobrej. Prostě bude ten tancovat. Čau, Izzy. Hola, hola. Hola, senior. Jakoby možná nějaký řečičky a takový to, ale rozhodně žádný osahávání intimních partí. Dobře, já to klidně beru, to osahávání. Jo, kurva. Počkat, co? Beru osahávání? Čau. Pokud na to někdo není, ale jsem tobě, to jo. Ty vole. Já už myslím, že to je Phoebe. Nazdar, ty uhel na tej květáku, ty vole, o co ne? Dobrý. No, neříkal si náhodou, že když na tebe šánou, tak jim rozbiješ hubu. Já už vím, proč je normálně tak ten... O to to bude lepší a zajímavější, ne? Možná mají na palici tenisák, dneska jsou ty chlapi perverzní. A jo. Proč máš, vole, v ruce boxer? To je ono, kamarád. A já mám... To má potenciál. Schovej ho, vole. To jsem se nevšim, sarek. No, hlavně v klidu, hlavně v a já vám za to zlomím ruce, to je výhodná nabídka. No tak hlavně upozorni, jo, hlavně upozorni. Ne, si, to je upozorním. Nechceme nějaký stížnosti, Angie. Protože to bychom je pak museli vyhodit. Tak já jsem si myslela, že chlapi to mají rádi tvrdí, tak jako, to by bylo tvrdý dost, myslím, to by byl zážitek na celý život. Někteří chlapi jsou máčky. No, máčky? Máčky. Co? Že to jsou dobře? Slabý hovna prostě, že jim dáš podrž no, a rozbude se. No slabý hovna ne, vole, regulérně, kurva. Hele, Barney, dostal jsem takový nápad. Hlavu, čáno nepracuješ u pošta, abys mluvil jak canka, vole. Barney, poslouchej. Nevím, jestli to chceš zkusit dneska, ale od teďka budeš náš moderátor, si. Aha.
Moderátor čory, to žádným stopením ani nemýváme, ne? Senior Pablo? Mýváme každý pátek. Jsi, Maxiku? Je něco se smolit. Co pak? Minulý pátek byl docela dobrý, no. To nepřišel nikdo a pak najednou byl všichni jenom na stole. No. Já si potřebuji jenom dát... Poslouchám. A potom to jedno. To je docela sexy, když se ti... Že slyšíš, Maxiku? Trička jenom bradavka. Já tě třeba slyším. Si. Už slyším. No, co pak? Pořád. Psal mi ten chlápek, jak prodával minule ten levný klas, tak má teď nějakých 30 čerenkovů za 151. A můžu ty... No. Tak mám jak říkám. Říct, to mám mu říct, ať to přiveze? Jak říkám, dohodni to s Grace, jestli je to výhodný, jestli nenabídne lepší ceny u toho velkého obchodu a pak to prostě vem. Jestli to uznáš, že to je levnější. Jo, já prostě jenom chci, abychom pořídili ten chlast nejlevnějším možným způsobem. A aby na to byly prachy. Vlády, kam jdeš? Si senior. Tak já mu zavolám, že to berem. Celý cecky. Šefe Pablo. Si? Já bych se chtěl omluvit. No. Nebo jako bylo mi to řečeno, že se mám omluvit. Že jsem... Jak řečeno, co ty se... Nebylo mi nic řečeno. Spadl jsem ze schodu a najednou mě to napadlo. Jsem žárovka nad hlavou, chápete? Chtěl bych se omluvit, že jsem dělal sračky na závodech a omylem jsem zjel Chikorita. Cože jsi udělal, ty vole? Omlouvám se. A počkej, a je v pohodě, chichari to. Jo, já jsem hned za 5 minut dojel do nemocnice pro něj. No tak to se omluv spíš jemu, mě to uprdele. No já už se mu omlouval. No tak dobrý, no tak jestli bude v pohodě. On tady stejně nemaká, chichari to, tak mě to je jako asi jedno. Jo, ten maká u nás. Chichari to, jo, ve Fight Clubu. No a však Čamburíza je tam, vole, ten, vole, přes sásky. Hej, však mi bylo řečeno, že se mám omluvit Pablovi. Já tě slyším, Jeremy. Zda šuškáš květáků, vole. Co? Poslouchej mě ty brokolice, vole, je v pohodě používatelný. Kdo? Ty vole, kdo asi do píči, ty vole, jsi na tenkým ledě už teď, kurve, jednou teniskou se tam normálně noříš do té ledové vody, Jeremy, do hajzlu. A že se ty země budeš dělat cecky, vole. Na posledy ty země se někdo dělal cecky, kurva, jak končil do špatně do píče, Jeremy, vole. A jestli myslíš, Karita, tak to je taky v pohodě. Tomu v podstatě nic nebylo, jen měl trošku bouly na hlavě. Pojď, Maxíku, já ti dám výplatu. No hele. Á, paráda. Myslím si, že by mě bylo úplně od věci, kdyby si mu zaproplatil tu fakturu, kterou mu cel, vole, udržel a sraný máme. On nedostal žádnou fakturu. Počkej, takže... Výplaty... 2500, 6500 to bude teďka. Bere peníze z trezoru a dává je do obálky. 4000. Tak, gracias za tvoji práci, Maxíku. Tady to máš za ty dvě otevíračky, asi tě tady odškrtnu. Ah, muchas gracias, señor Pablo. Jenom ještě se zeptám, když jsme u těch peněz, domluvil jsem 35 čerenkovů za 4375, což je totálně epická cena. To zní dobře, no. Chci se ptát, mám to zaplatit ze svýho a pak si to nechat proplatit, nebo jestli mi to rovnou dáte, ať to vyzvednu a dám to pak do skladu? No tak dobře, dám ti to rovnou. Kolik jsi říkal? 4375, vychází to litrová flaška čerenkovů za 125. Tak dobře. Gracias. Tady to máš. Tak já budu rovnou zavolat, ať to přiveze a hodím to do skladu. Jo. Muchas gracias za výplatu, senior. Já děkuji, že sem chodíš, Maxíku. Doufám, že ti to vyjde s tím divadlem. Dobrý den. Já doufám, že se to rozjede. Nemluvil jste s tím právním? Super, napsal jsem jim e-mail.
Napsal jsem jim e-mail, napsal jsem Loganovi, ať to použene. Logan se myslím neozval, toho jsem poslední dobou vůbec neviděl. Já Ruchu, děkuji za 6 měsíců, Kikine, děkuji za 2 měsíce. Vítej zpět. Dobře. A jenom jsem se, senior Pablo, jestli mi prodáte vidět, jestli to mám brát přes jakoby svoji licenci, anebo jestli má, jestli to pojede jako přes vás, jenom abych věděl. Hele, jestli s tím nechceš mít problémy, nějak se s tím srát, tak klidně to můžeš udělat pode mnou. Stejně většina těch lidí, co tam bude dělat, tak stejně už ve firmě máme. Super, super. A mohl bych mít pak to vedení toho divadla pořád já, nebo? No jasně. To jo, tak super, tak to by bylo asi nejlepší. Budeš taková moje divadelní ruka. To jo, tak to je paráda, to je čest, senior. Která přidává stories, jak to tam těším. Zrovna vypadá. Tak to já teda zruším tu licenci, co mám na úřadě, a pak to rozjedem pod sebou. Dobře, tak jo. Tak jestli mě omluvíš, tak já teďka musím vyřídit toho moderátora. Jasný, já jdu objednat ten chlast. Gracias. Mierda, kde je ten Barney? Barney? Dobrý parkour, šefe. Jo, jo, dneska spěchám. Hele, já ti to řeknu, jak si to představuju, si? Prostě bude pár věcí během toho, co ten podnik bude otevřený, který prostě bude potřeba ohlásit a připomínat. Jako základ, aha, počkej, tak to si vezmu tohle. No. Buenos días, Pablo. Prosím tě, ty jsi mi včera něco chtěl a jak byla ta bouřka, tak jsem napomněla co. Ty jsi mě potřeboval nějak vidět, nebo co? Sí, Phoebe, to můžem vyřídit za chvilku. Můžeš sem dojet, já ti už dám výplatu a pak se na to vrhnem. Se na to vrhnem? Teda jako na tu věc, se kterou jsem chtěl pomoct. Hele, v téhle tý věci ti když tak pomůže Ančadlanče, jako jo? Kdo? Ančadlanče, jako v té věci, na kterou si předtím centroval. Jo, tak na to už jsem dlouho nemyslel, tak děkuji za připomenutí. Hele, já bych jako řekla, že na to myslíš celkem často, když jako máme tu zbíračku ve vanile. Možná by zase měla být na... Perdón, Phoebe, já ti nerozumím, když mi ten kokot tady kecá do druhého ucha. Co jsi říkala? Říkám, že na to musíš myslet pravidelně, když to otvíračku ve vanile, ne? Ten umí takový to svoje. On za mnou běhá, co to se... Já mu dám čelo. No tak mu dej čelo, já za chvilku přijedu do vanily. Jo, dobře. Jen zatím, adios. Zatím, Phoebe. Kurva. No hele. Ty vole, jau. To by to včera nestačilo. Kurva, jsi fakt normálně nestabilní člověk. Nestabilní, jo, to říká člověk, který se vždycky požere a opak musím nahánět celý den. Poslouchej, chtěl jsem prostě moderátora, jo, viděl jsem, jak ti to jde v tom Fight Clubu, takže prostě, když bude otevíračka, tak ty bys prostě šel na to pódium. A jak to začne, tak ty bys prostě uváděl ty tanečnice, jak kdyby to byly fighterky. Oni ti napíšou někam nějaký ty svoje... nějaký ty svoje přezdívky, nějaký popis a ty bys je prostě uvedl, ona tam přišla, zatančila, obtočila se kolem tyče, pak šla na tu dál, ty bys uvedl další a pak prostě nějak zahájil ten podnik a pak by bylo spoustu věcí, které bys vyhlašoval, třeba soutěž panákování o zadarmo panáka, tombola. No, co je potřeba, chlapi? Připomínal, že možnost premium launch, takové věci. Tři? Prostě komunikoval s tím podnikem, aby to tady nepůsobilo tak, že se nic neděje. No, plat budeš mít furt stejný.
Aha. Počkej. Pokud teda nebudeš chlastat basu, vole, denně. No poslouchej, volně to. Co ta výplata? No tak pojď se mnou, Barney. Ale fakt bysme možná měli napsat tomu princovi, ten umí takový ten ušklep, vole. To tvoje, vole, to mě má straší, vole, vždycky, když to slyším, kurva. Jakože princ by... ten princ? Princ by, že by to moderoval, jo? Ten princ má sice sliskej, ale po nezní, když umírá, vole, chápeš? On má takový to, jo. No princ by byl taky dobrý moderátor, toho bychom mohli využít, když zrovna nebudeš mít čas, si. Meleš, vole, já mluvím o tom tvým, vole, trapným smíchu zasraným, vole, který mi plňuješ čas, vole, když přemýšlí tvůj mozek. Ula. Sajbu. Nazdár, konvice. Tři tisíce, počkej, jaký tři tisíce? 2960. Tak, tady to máš. Oni si tam už dávají prostě prezivky po drogách, chodě to někdo vyřešit, prosím, děkujem. No přezdívky jsou dobrý, na ty ano. Je líp slyšet. Ano, ale nie kokain a metamfetamin. Hmm. Počkej, vole. Dobrý den. Tak, tady se... Ne, ono nemá vape. To je nějaká specifická částka, vole, ne? Je nastavit, abych slyšel jako vytázkerý prdele. Ale to je jednoduchý, Barney. Dvě otevíračky, $15 a 4 pivka. Každý za 10. Tak si kvěku za 2 měsíce, jdej zpět. Čak máš nastavit sluchátka, nevím. Počkej. Počkej, vole. Co? Já jsem měl 4 piva. No měl jsi jich víc, ale pak jsem to přestal počítat, seru na to. Přešel by to jako solidní 2 piva, vole. Cože? Když jsi vzal celou ono basu. Ono se klouže, vole. Když jsi vzal celou basu a pak jsi se mě dělal prdel, ty vole. Já vzal jsem celou basu. Já ti fakt natáhnu. Hola, senior. Chcete výplatu? Jistý, potřeba bych, no. Jaký máte jméno? Julio, Res. Julio. Ah, Julio, jasně, ty seš ten speciální. Jsi speciální. Speciální, co je, není v kartelu. Já jsem za klíčenku, nebo klíče od té garáži těm autům. Není vůbec problém, Julio. Mama, to říkám, to tak, tady máš prachy, doufám, že ti to stačí. Si s tím jak vyhrali. Do prdele, jak, počkej, já to nevybral z trezoru. Já musím sehnat, ty vole, nemám, no jo, už máš, tak. Dobrý, výplaty. Kalkulačka 2960 plus... Ten zítřek teda platí, senior? Plus... 10 460. Dobrý den. Platí. Jen. Tak se uvidíme v pátek. Krasnás, adios. Adios, senior. Memkovi, děkuji za 3 roky, děkuji moc. Hele, Barney, co kdyby jsi to vyzkoušel tady, pojď sem. Hele, že co je potřeba? Pojď si to vyzkoušet. Tak, holky, už máte někdo vymyšlený něco? Jít na to pracuju, Pavlíto. Já si zatím hrabu v rukách, ale nevím, jestli je tohle úplně ono. Tím, že se hrabeš? To asi už není, no. Pár rukách. Ke? No já nevím, jak chcete jako nějaký, vole, jako jaký, jak máte vymyšlení něco, vole, co třeba jako... Jaký přezdívka, jako mexický standard, nebo sklad klacků, vole, třeba. Slyšíš, já jsem Koki a ono je buď Tuty, anebo Koki. Unicorn. Nemůžu se jmenovat, zabijte mě, prosím. Tak to je pěkně nepřitažlivý. Hele, to je úplně normální. Hele, tak Koki... Výchozí, o nastavení, takzvaně. Koki, zajdi si za závěs. Jo? A Barney si vyzkouší teďka tě uvést, jo? Já teď musím udělat tu choreografii. Dobrá, krásně. Dobře, no, aby se zbláznil. Gracias.
mám ti to přetřít. No, a teďka uveď a na své jméno prostě vyjdeš a budeš tancovat a měl by něco hrát na to. Že jako vole, dámy a pánové, zdravím vás tady při dnešním večeru, doufám, že se kurva bavíte, ale nechte mě tady přivítat na pódiu mexickou střelu a její dobrou kamarádku, upovídanou kozu. Máš to dělat po jednom. Po jednom. Tak takhle? Tak se poseru. Tak s materiálem to jako nedotáhneme vážně, fakt ne. Asi řeknu princovi, no. Jako upovídanou kozu. Barney. Co ty? Já vím. Za tu kozu. Pozdravě, Niko! Niko, Kazi, let's go bowling! Rozdáme si to v tenise, ty hovno, máš na to! Tady starý zboží, kamarád, u něj mám obrzu. Tady starý zboží, Niko. Hej, ten Barney fakt nemá rád Isabel, nemá rád všechny, no. Já jsem ti říkal, že to s ním nepůjde. Ale prostě zkusíme to. On se prostě neumí chovat k ženám, víš? Zkusíme to, já mu nějak napíšu to textem, ať ví, co přesně má říkat. A když tak zkusím oslovit toho prince, ten je takový uchylnej. No, co? Proč to neuvádíš ti jako majitel, jako... Já myslím, že by to mělo mnohem větší váhu, kdyby ty jako majitel by si uvedl své tanečnice. Nevím, to by dávalo smysl. No, že mu trvá prostě, on má vole normálně 15 sekundový mezery mezi větama, bohužel. Jo, a ty jsi zase buran, tak jako myslím, že mnohem to lepší je 15 sekund. To teda je. Drž hubu, Bardy. Ne, a on se hodně zlepšil, už to docela povídá. Ten neomezuje na slova, jo. To tady se bavíte, že no. To není, my jsme se jí ptali, co? To není tak, kde je ten druhej. Hele, Bárny, jestli chceš být moderátor, tak musíš ty holky respektovat. Jo, však jo, já budu respektovat před to večeru. Jeremy. Ne, jako pozor. Dám, já respektuju. No a klasicky, hej, klasicky mu něco můžu udělat, protože bych zase spadl ze stolu. Jedno přijmi slovo proti mně a naskočí ten podpatek do prdele. Dostej ta oprava dvě stouky. Já půjdu plakat. Bárny, posaď se. Ty vám milé rád, přineseš mi pivo? Teď ne. Dostaneš až za odměnu, jo? No. Hele, jseš právě teď součástí rodiny. To jsi pochopil, ne? No. No. Co je způsobem? A to znamená, že nám musíš být užitečný. Jsi? Aha. Jaká? Jsi myslel, že tady tě máme na to, abys jako dělal šaška, aby jsme se mohli ti zasmát nebo co? My potřebujeme jako rodina vydělat. Ne vole, ti dělám tweety, vole. Takže chceš dělat tweety? Ty jsi držka, co? Ne! Když dělali to moderování, to mi vůbec nevadí, vole, ty blázni. No. Já jenom říkám, takže... když nedělám tweety, kurva, že nejsem úplně k hovnu, chápeš? No nejseš úplně k hovnu, ale jestli chceš nejsem moderovat... Nejsem hovno na potě jenom, vole. Tak musíš být užitečný a ne naopak. A když ty holky nebudeš respektovat, tak oni se nám tady na to vyserou a já si budu muset zaříznout do říti tanga a tancovat si tam na tom parketu sám. Takže no tak jestli mi to posereš, Bárny, tak si no, mi nepřej. My mohli třeba oni se začít chovat držičku, bych řekl. Já osob. Já ti říkám, že oni ti jako nic neřekli, ty jsi začal. Dobře. Neruším. Olavi. Slyšela pačka? Jsem něco o zařezávání tank do prdele. Jo, to tady má uchylku. Ne, kolega. Nemám uchylku. Jako co se týče toho, tak vím, že se poslouchat nemá, ale
Neměl by si je zařizávat ty, ale měl by si je zaříznout Barney, jestli se takhle bude chovat tím holka. Jo, přesně tak. Paráda, děkuju. Barney, nezlobte se na mě, ale k těm holkám se fakt nechováte hezky. Jste mi napadlo? Jo. Víte, já se chovám úplně v pohodě ke všem, ale ta Izabela mi jde prostě proti srsti. A když mi jde prostě proti srsti, tak já se tady nemíním kůru a přetvařovat, rozumíte mi? Nezlobte se na mě, jde třeba taky proti srsti nějaká z holek a prostě je nemůžu vyhlásit, protože vím, že by se na to vysrali a těch holek nemáme tolik. Přesně tak. Až nám se ženeš nějakých pět slečen, který budou ochotný to nahradit, tak si klidně jako můžeš jim říkat, co chceš. No poslouchej, ale rezervu. O tohle to jde. Kamarádičku, já jsem teď tady, vole, nařknul černou náhodou dámu, která tady už nepracuje, ne? Jsi mi říkal, no že jo. Šla do prdele. No to jo, ale zítra budem mít trošičku nouzy, protože tady by jede na dovolenou, zaslouženou. Aha, užijte si dovolenou. Takže Izabela ze svojí dobrý vůle nám tady pomůže trochu. Takže no, o to víc by si směl k ní takhle jako chovat, protože to nedělá pro prachy, ale z dobrý vůle. Takže tě prosím, žádám tě, zakousni se do huby. Máme to ale štěstí, ty vole. Zakousni se do huby a neříkej ty svoje sračky, 2 hodiny to vydržíš, nebo ti zaříznu ty tanga do prdele, ale nebudu to... Nazdar, Niko, prosím tě, mě fízlové, hnedka tam jsem, prosím tě, vole. Barney, prosím vás, mám pro vás nabídku. Opovídejte. Chovejte se holkám slušně a já vám budu platit každou otvíračku lahev chlastu. Je mi jedno, nevíte, co pijete. O tohle to jde. Já si dám jako vážím, to je v klidu. A Angie, já jsem se snažil navázat konverzaci, všechno v klidu. Ať se mi odpustil to, jak se na mě vystaral, nic neodpověděl a vypadl jsem tam jako kokot. Jako u Angie se nesnažte jako vytvářet konverzace, se mnou se taky nebaví. No hlavně ji nemlátím, se nebaví absolutně s nikým. Si, je taková ale... stydlivá. Tak to se fakt neboj, že bych na ní šahal, vole, jako v klidu. Minulou otvíračku skoro odešla trvale z práce, protože jsem jí prej nezaplatil prachy, ona se jí nepřišla pro vejplatu. Počkej, takže... není to náhodou ta s tou tuberkulózou? No, měla teďka docela kašel, no. Kurva, Barney, já mám hlad. Takže Barney, já vás fakt na kolenou prosím. Chovejte se k těm holkám slušně, byť vás seru. Zkusím to, vole, ale já, no. Ale když přijde, ale jsme v Americe, rozumíme si. Že jakmile přijde vodní nějaká první pálka na mě, tak pak už je to jenom sebeobrana. Barney, když přijde první pálka na vás, přijďte za mnou nebo za Pablem a my to vyřešíme kulantně. A říkám vám, že ta satisfakce pro vás bude dobrá. Jo. Protože já jí přetáhnu ty tanga přes hlavu. A já ji nakupu kulantně do koulí. Nebo co to znamená? Kulantně jo, nechám to asi na kozy. Půjdu za Phoebe spíš. Ženskou nebolí, když ji kopnete mezi nohy, bolí, když ji dáte pěstí na koze. No ale takhle, co se týče profesionality v den otevření, tak to se jako nebojte, že to bude normálně tip-top prácička. To jste úžasný, na otvíračky jste perfektní. Ale já si myslím, když je takhle zavřená vanila, tak prostě jenom to je laškování klasický, a to děláme s Pablem tady. No tak se laškujte se mnou, tak to potěž prdel, to není můj problém. Vole. Tak se laškujte se mnou, víte, že já vás dokážu odpálit taky. No to vím, no, to na vás už neskouším. Nejenom Láškama. A jsem vlastně moc ani nepotkal. Tam to už je minulost. To jsme si vyříkali, s Barnem jsme jakž tak za dobře, teda doufám. Jo, jsme v klidu, jenom mám jezdu po tom podpadku. Zaplatím vám plastiku, aby vám to nechali odstranit laserem. Ne, to je dobrý, já říkám, že to je od kulky. Jo, takže vy ještě flexíte takhle na podpadku. Ano, a ještě jsem na tom vydělal. Dobře vy. Handicap využít ve svůj prospěch není nic špatného k zahození. Si, to je to myšlení, co potřebujem. Akorát prostě to trochu kazíš tím, že nemáš úctu k nikomu, Barney. Na tom bys chtěl zapracovat, nebo se ti to vymstí. Já musím, jako v tuhle chvíli se musím Barneyho zastat. Ke mně se chová slušně. No tak. Ty už jsi jeho respekt získala, Phoebe. No ale to nechci, nebylo aby si to musela každá to holka tady získávat tím, že ho zmlátí taky. Ne, to nebylo tím zmlácením, to bylo potom vlastně tím
procesem toho, že jsme si to prostě vyříkali jako dva normální dospělí lidi. To, že některý tady mají myšlení houpacího koníka, to už je druhá věc. Už tomu rozumím, už se chytám. A proto se rozumíme. No, tak občas musíš prostě ustoupit, Barney, a nebej čurák. Co ti na to mám říct? V tom má zase pravdu Pablo. Takže... Asi jo, vole. Mějte v piči, když budete vzteklej, běžte za Vanilu, dejte pěstí do zdi. A uleví se vám. Sice si zlámete možná párkrát pazouru, ale to je jedno. To je přesně něco jako plán, co by vymyslel Pablo. To byl můj nápad. No. Je vidět, že spolu trávíte hodně času poslední dobou. Každopádně, obecenstvo, děkuju vám. Bylo to skvělý pokecat. Já jdu nakopat jednu přestěhovalci prdel v tenisu. Potěšte prdel. Občas si říkám, že bych to měl řešit trošičku jako mimo Vanilu. To jeho chování. Musí se s ním umět jenom mluvit. On je to můj kamarád, já bych ho nerad vyhodil. Ne, ale jako ono se s ním musí umět mluvit, on pak jako je skrotné a je jako je hňátko. No, domluvila jsi mu dobře. Tak, jinak tady máme... prosím tě, Pablo, vejplatu za moji ideji a Izabele za to, že za mě zaskakuje. Takže já ji nechci teďka. Jsi si jistá, Bí? Si to zasloužíš přece jenom. Nejenom vejplatu, ale i prémii. Promiň, ale teďka se podívám na účet. Myslím si, že se svýma 30 000 na účtě to vydržím. To máš víc jak já. Ale tak já jsem si vejplatu taky nebral už tak. 5 otevíraček. No tak ty si vem prémie z mojí vejplaty a mojí vejplatu dej Izabel. Tak jo, no, tak nerad to dělám, ale přepíšu si to. Takže tady přepíšu Phoebe na Izabelu, jo? Tak jo. Ne, počkej tady chvilku, by já se kouknu, jestli tam ještě někdo jde vejplatu a pak bych se zajel najíst. Dobře. Iso, zvládnete to tady teda? Si, jedeš? Si. Jako jedeš, nebo jedeš spát? Jedu se najíst. Vymyslete si nějaký ty přezdívky, nějaký ten popis k vám. A pak mě to pošlete na mail. Já to zítra v Barnimu nějak přepošlu a ať pokusím se ho nasměrovat, ať vás respektuje, si? Si. Neměl by to chlastat a myslím to vážně, není to dobrý. Bien. Tak jo, adios, gracias. Adios. Tak, dobře, můžem? Může. No, i když... Ono bude lepší, když půjdem zadem. Já mám vepředu auto. To obejdem. Je. Yeah. Už je to zamčený. A cíla zvyku, pardon. Pohodě. Jak se máš dneska? Zase jsem nespal. Udělám ti ten hermankový čaj. Jo, ten mi chyběl. Předevčírem jsem se ještě ohřál v mikrovlnce, ale... pak už došel. Mikrovlnce je pěkná hovadina, pohřívá čaj. Radši si ho vylej do nějakého kastrolku nebo hrnce a ohřej to na plotně. Mikrovlny zabijí výživu, jakoby... vitamíny a podobně, co jsou v potravině nebo v nápoji. Jo, když o tom mluvíš, počkej, Bí. Mierda.
Tak, dobře, nejdřív mě zalez na odtahovku, por favor. OK. Zase máš mi odtáhli. Dost peněz? No. Já ti dám, já u sebe peníze mám. Gracias, já mám 160, tak to bude stačit snad. Tenhle sumky jsem... dobrý. Je, no. Jsem byla hrát tenis dneska. Sí. Mhm. Poprvý. No. A jak ti to šlo? První hru jsem prohrála, druhou jsem remizovala. Proti komu? Proti Antoniovi. Aha. Já jsem včera vyhrál jaksi proti Mačovi. Dobře ty. Jo, taky furt s tím mám problém občas. A všiml taky. Jsem si, že i v té práci mám problém s tím zase lidem netýkat některým. Ještě na tom budu muset zapracovat. Ale jo, no i když jsem se snažil ho nerozdrtit totálně, tak jsem vyhrál nějak 6-2. Oh. První se jsem vy, já jsem prohrála 1-6 a nebo první hru jsem prohrála 1-6 a druhou bylo 5-5. Pěkně. Tak někdy můžeme to zkusit spolu, ne? Klidně, proč ne? Bien. A ještě mi senior Mačo řekl, že jsem vyhrál na Vinici. Vlastně dobře, nějaký ty. Wellness pro celý podnik, pro 30 lidí v hodnotě 50 tisíc. Zaplatí to pro lidi, co budu chtít, takže bychom si tam mohli udělat nějaký team building. Velmi ráda, aspoň konečně provětrám plavky. Takže příští víkend to mám domluvit? Mhm. Dobře. Já si s tím jenom zajedu k Vanille, to můžu dát do garáže, si? Pohodně. Já umřu na hlad. Ty vole. Au. Do prdele, skurvená zadokolka, já se na to můžu vysrat. Dobrý ví. Bije s Antoniem. Vojčata. Počkej. Pomerač není jídlo, to je pro ní. Tak, kam jdem? Někam na jídlo. Někam na jídlo? Sí. To je široký pojem. Mám hlad jak prase, asi umřu za chvíli. Tak to bych na to šlápla. Tak teďka nevím, jestli je větší šance, že umřu na hlad, anebo že se vybouráme. Tak to bylo pěkně hnusný. A důvěra se získává časem. Nemám zrovna dobrý zkušenosti, víš? Teď už jsme spolu jeli do toho, do Sandy. No a ty si nepamatuješ, jak to skončilo? Teď jsem Sandy nebourala, to jsme jeli na ty závody.
A jo, já myslel to, jak jsme byli do Sandy na veterinu. To už je, jo. To už odval čas. Já vás poprosím tak o dvakrát. To sníte celý dvě tak, aby... A je v tom lepek, to je pro tebe. To mě zveš na tako. Ano, aby si neumřel hlady. A abych si koupila trošku tvojí důvěry. Jo, aha. Tak jedno teda, no. Když jste tak drahej. No, ona ta důvěra, to bude stačit, když spolu pojedeme nějakou dobu a nevysekáme se. Gracias, by. Za málo. No, pro tebe taky něco mám. Mám se bát? No. Tady máš. Je, gracias. Trochu jsem si pogooglil a prej je to dobrý na srdce. Je to prej jídlo, co zachrání tvoje srdce. Je v tom protein pektin a draslík, který prej odbourává cholesterol. Nebo co? Gracias. A vlastně mě napadlo, je dobrý dělat tu práci, co děláš, když máš... Dobrý den. ...uchlopeň. V rámci možností příjemný večer... Doktor mi doporučoval se nějak nenamáhat, ale... To bych nesměla ani mít sex, čímž to pádem mu na to mrdám. Dobrý den na 11 měsíc. Ale tady je něco na odlehčení a zasmání. Co mě zaujalo během... No... A přemýšlela si nad umělou chlopní, by? Přemýšlela. A je to v plánu, budu teďka na konzultaci za 14 dní na operaci. Dobře, to bude asi nejlepší možnost. Vanila to když tak si dá do nákladu. Gracias. Jo, mimochodem mě napadlo další benefit, co by mohl nalákat lidi, a to by bylo pojištění. Ale to až časem bych dala. Jak jako pojištění, jako proti zlomení penisu, nebo? Ne, pojištění pro zaměstnance, zdravotní. Jasně, pracovní benefit, už tomu rozumím. No, mě zase napadlo, že bychom mohli jako Vanilla nabízet kurzy pole dancingu. Why not? Holka by se zaujala, přišla by se to naučit. Ještě by se nalákala na to, že by tam byla nějaká krátkodobá sleva, však to znáš. Třeba jenom tyhle dva dny, 85% sleva, zlevněnost ze $1,000 na 250. A si by přišla, naučila se to a rovnou bychom jí mohli nabídnout práci. To by šlo? Proč ne? Dobře. A co jsi se mnou potřeboval konzultovat přímo? Chtěl jsem zajít do obchodu s oblečením nějakým. OK. Těbe mu do mýho oblíbenýho. Super, super. Ale budu se muset po cestě zastavit bankomatu, protože mám v plánu si zase koupit něco na sebe. Proč ne? Tak si třeba pomůžem zároveň. A na kterou příležitost nakupujeme? No, já ti to vysvětlím. Počkej. Docháluj to tako do prdele. Jo, já jsem plnej. To si mohl klidně zůstat sedět v autě. Já se s ničím neseru, sám to víš.
Tak v autě není takovej výhled. Zrovna na Legion Square výhledy nejsou zrovna pěkný. Nesouhlasím. Myslím, že teď tam byl pěkný výhled. Měli otevřený trezor? No. To bych se šla teď, jako to bych se šla taky jako podívat úplně do trezoru a možná by se jim tam pár balíčků jako peněz ztratilo, to neříkám. Jo, takhle vy. No furt co, nemají blbý. Furt zatím, že máš skoro prázdnej ten rejstřík. Mám tam jenom nerespektování dopravního značení a to jsem ukecala z překročení rychlosti o 50 mil. No to se fakt divím. No, abych ti řekl, proč potřebuji pomoc s oblečením, tak mohla si všimnout, že mám na hlavě klobouk, podobně jak Antonio. Senior Macho mi ho totiž dal. Jakože prostě nějaké rituálně, nevím. Jsem přišel do té koňské vily. No. Že tam pro mě senior Macho má překvapení. Otevřu dveře od ložnice. A tam prostě Fernando, Maxík a ano ještě další dva chlapy byli jenom v trenkách a v koňských maskách. Jsem myslel, že jsem prosil. No dobrý, jak aspoň, že ti to přijde vtipný. Já jsem skoro pobodal, Phoebe. Já mám fobii z koní, už tam nikdy nemůžu spát. Ale pobodali tebe, per. Ne, já. Oni se ke mně ani nepřiblížili. Housa. No to je pěkný, no, to jsme teda dvojka, já mám fobii z koní a ty, když se řekne kůň, tak se začneš řechtat. Jste se prali hezky na koníčka? Ne, neprojel jsem, vytáhl jsem nůž a oni zdrhli. To si řekl ty pravý, jako teďka občas budu mít nějakou narážku, sorry. No to je dobrý. Vidím, že máš dobrou náladu po pár dnech, tak jsem rád. Mám velmi dobrý prášky, můžu doporučit. No tak o tom si promluvíme potom. Každopádně mě pak přidali tenhle klobouk a Mačo mi poslal SMSku, že mi gratuluje. Že jsem teďka měl ta vanily, tak to musí podle toho být znát a prostě jsem chtěl, abys mi pomohla s tím, abys k tomu vybral vhodný outfit. Mrkneme na to, co tam máte. Já už tady skoro 20, jako všechno v oblečení mám. Mohli by dobít něco novýho. To máš tak, když je někdo shopaholik. Každý jde v něčem jiném. Tak nějak ty práce nějak ty peníze musíš utrácet. Tak dneska jsem byla poprvé po dlouhý době někde v klubu a lituju toho. Ty vado. Ty toho stíhneš za den teda? V klubu tak odpoledne? Tak dneska jsem nic nestihla, jako. Hlavně princ mi nebere pro jistotu už ani telefon. To je zvláštní teda. Zkusím zavolat sám. Nebo jestli na něj máš e-mail, tak já mu napíšu. Si to s ním pěkně vyřídím. Nemám na něj e-mail. A říkáš, že musíš ještě dneska něco stihnout, jo? No, dneska už ne. Paráda. Já mám možná jednu věc, kterou bych chtěl vyřešit. Vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak dvě. A jaký to jsou?
No, stavit se do nemocnice. Zeptat se tam na to, jestli mi konečně vydají tělo mýho kamaráda. A pak se podívat na jedno místečko. Přijde mi to, nebo tady fakt jako nic normálního není? Chceš s tím pomoct? Přijdu na to, co chci, ale jako se mnou je to zložitý. Jako mě musí vždycky jako úplně, tak ví to úplně wow, to chci prostě, vemu si to jednou na sebe a už to nikdy nevyndám ze skříně. Tak já řeknu wow, až uvidím. Takovýhle kousku mám celkem dost. Bych chtěl vidět. Jak velký má šatník? No, a už mi začíná praskat pomalu skříň ve švech. A to jsi pořád na tom bytu v Eleginu? Jo, jo. To není Elegin, to je Elgin. No, jak se to vyslovuje? Elgin Avenue. Tam byli hodně lidí, každý mi to říká jinak, když ho nabírám. Počkat, co jsi říkal, takže tam nebo už ne? Ano, tam. Sí. Takže ještě pořád bydlíš s Antonem. Jo, a ještě se mi nepovedlo najít si nějaký normální byt, který by se mi líbil, nebo barák. Mhm. A hlavně ty najmy, co si budem, tak jsou přemrštěny. No, je na to potřeba víc lidí, no. Vem si, že to, co mám naspořený, by padlo za 3 nájmy de facto. Hmm. Co je pěkně na hovno. No. To je takový formální a zároveň sexy. Já nosím někdy něco jiného. Máš osobitej styl, to je pravda. Takhle media share. No tak to se hodí úplně, no. Já ani nevím, jestli erpit, že se děje něco s tou Ukrajinou. Tak ať jde bydlet nový do parku. Třeba ten JJ, ten má v tom baráku tak 6 lidí. Aha. Aby to zvládali nájmově, nebo já nevím. A ještě tam k tomu schrápu já na gauči. No a proč nebydlíš na té Elgin Avenue, kdy tam jsou pěkné byty? No od té doby, co jsem tam měl být s Barneym a nějak jsme se rozkmotřili, tak už ho tam nemám. Chvilku jsem bydlel u Izabely, ale to bylo společně s Grace. A pak jsem se začal cítit takový nesvůj. Já nám budoucí generál Herdy no sub prapor. Jo, já jsem dobrý taktik. No. Ne, zipy se k tomu nehodí. To ne, no. Tyhle jsou lepší. Sí, ty jsou, ty ladí k tomu vršku, barevně. No, ubod, víš, co ti řeknu na to, no. Je mi to jasný. Tady se asi zdržu. Ty jsi čurák, Nugete. Fakt. Oh, můj bože. Jinak, jak to bereš s vlasama? Máš to ráda takhle v drdolu?
Poslední dobou se mlíná něco s těma vlasama vymýšlet a ten drdl je úplně nejjednodušší ze všech účesů, takže... Mhm. Mně se líbí rozpuštěný tak. Dlouhý, no. A to nic neřekne, jo? Čukej. To by teoreticky šlo. Nukete, kazíš mi romantiku, ty čuráku. No to jsou pěkný náušnice, teda. Ty nosím celkem často tady ty kruhy. Sí. No možná bych měl po tobě koukat častěji, abych si toho všiml. Mám si dát brýle nebo bez? Bez, protože to moc maskuje v obličeji. Jo, nemůžeme všichni nosit brýle. Hlavně se seru s linkama, seru se ze stínování očí a pak to schovám za brýle sem. To bych byla dylina. Jo, to je škoda by, no. Ty vole, jaký svůdník. To dělá ta hudba, četej. Já bych řekl, že zatím tvůj nejkrásnější outfit by. Oh, gracias. A není to náhodou z toho důvodu, že jsem si k tomu nevzala podpatky? No řekněme, že to je hodně velký faktor. Nebo jak se to říká. Že to je hrozný. Hele, každý outfit, ve který máš vyvalený cecky. A dost! Jak se na ní dívá. No a teďka seš na řadě ty. Počkej. Úsměvem. Tak, se zájmem to je takový moc... Dobře. Tak do jakého stylu si myslíš, že by to mělo jít? A dost, Nugete! Ležerní elegance, trošičku líznutá Mexican. Ty vole, tak pod tím nevím, co si mám představit. Košile, společenský kaloty, ale košile rozhalenka. K tomu nějaký prostě jakoby boty. Buď to mokasíny, anebo případně bych k tomu hodila... Dobrý. Vypínám alerty, vypínám... Jo, tak hezky po pořadě. Já jsem se koukal na toho prince, jak se oblíká, a podle toho, co mi říkal senior Macho, tak to asi by teďka nejvíc sedělo s tím, ale zase to nějak neladí k tomu klobouku, no. Tak se na to koukneme, co pak tu máme. Začnu teda vršky. Začneme košily. Najdi mi rozhalenky. Košile, klasickou rozhalenku. Takže to, co mám na sobě teďka? Ne, rozhalenka má víc knoflíčků rozepnutých. No to až takhle se mám rozepnout, dobře. Tohle to? Košily, ne vestu. Já rozumím. Tohle to je sako. S úsměvem. Nebo jestli chceš jít takovej pasák styl, tak můžeme dát sako bez košile. No, jakože budu mít hrudník vyvalený. Mhm. Na tom se bude dobře vymykat moje soška Santi Muerti.
tohle je spíš mikina. Tak já uvidím, co najdu první, co tohle, to je bunda. Tohle? Zkus do jiný barvy. Ta hnědá nevypadá špatně. Ty vole. Si připadám jak detektiv v tom. Neboj, to ještě doladíme. Ok. Takže to zapíšte si 142, tak já se kouknu. Po něčem jiném chápu. Jo. Do prdel jsem tam byl. Jsem tam byl slyšet asi. Tohle. No, rozhodně ne. Můžu k tobě být upřímná, Pablo? Cíbí. V tom zaku vypadáš jak exot. No, to je dobře, ne? Ne. No tak fajn, tak to zahodíme. Tu. Tohle je spíš takový kabát. Tak. A kolik toho je, ty vole? Hele. Co na bundě, to na kundě. Jak to myslíš? Kožich kolem krku, tak máš chlupatou řiť? A chlupatýho šlina? No. To komentovat nebudu. Já si myslím, tak. Tak pokračujeme. No a škoda, tohle bylo zrovna pompézní. No tak jestli se ti to líbí, tak si to vem. No možná někde jindy teda. Aha. To černý. Nebo tohle modrý taky nevypadalo špatně. Já mám rád modrou. Ale černá ladí víc k tomu klobouku zase. Taky bych řekla. No. Ty vole, ale... Akorát, no... Je to trochu tak malý. Tak to doladíme košily. Dobře. Takhle? Neměj zapnutý vrchně límeček nikdy, když nemáš kravat. No, to už jsem možná někdy slyšel. To tohle. To by teoreticky šlo. Jaká barva? Je tam kremová, to jde do... A tohle. A do toho kopoku a to... Hola, senioři. Buenos días. Možná by tam byla ještě nějaká slíp tomu ladí. Ne. Těch barev je tam hodně. No, tohle mi přijde, že barvy toho klobouku docela. Teď to je olivová, tam to byla šampaň a ty máš šampaň klobouk, takže... Tak na to asi blbě vidím. Oh, takže tohle. Jo. No, tak to bychom měli běn. On netuší? Co netuší? Takže teďka ho ty si. Mhm. Podrysá to.
Kalhotky. Připomínáš Travisa možná tak. Co mám hledat nějak? Společenský. Společenský ne, musíme to rozbít něčem. Džíny? Tyhle by teoreticky šly? Možná jiná barva. Myslím, když tomu dám takhle hnědý, tak to bude vypadat dobře? Ta šedo-černá. Tahle? Byla tam ještě tmavší. Tahle? Tahle. Okej. Tak zbývají boty. No. Botičky. Nějaký společenský zase? Ne. Tak co? A mě prostě zastaví, jo? Ty jsou fluf. No a řek to. To by se líbilo Mačovi, podle mě. A mají to? Jsou to jednorožci? Já vím, my je máme taky. Aha. To chala. No, jsou ty společenský, předpokládám. Viděl právě. Něco mezi těma teniska. Tohle. Ne. Tyhle jsou pěkný. Trefíme tam barvu nějakou. No, asi jsou dělaný jenom pro vagosáky. Aha, tak to viní. To sedí teďka, či? Ty koko, dochal. Ty jsi tak tím gaťom, toto čám já. Co tohle? Zase nemají barvu. Měli tam barvu. Při tohle? Ne, ještě jednu. Podobnou. Tuhle. Hrolec. To je docela svítěj. Hodinky si sundej. Dobře. Tak. No já si myslím, že oka. A teďka můžeš vymyslet ještě outfit s tím, s tou chlupatinou nějaký. Já si jdu ještě vybrat něco s klobou. Takže. Chodá pičak na ktejs. No, nevypadá to špatně. Taky záleží na tom, jak se v tom cítíš. Je to takový ouský hodně. Mám pocit, jak kdyby se to mělo roztrhnout na mě brzo, ale... Jestli říká, že to vypadá dobře, tak... Tak by jen. Pimp P version. Kurva, já zmáčkal Enko a to bylo slyšet. Ty boty jsou strašné. Jako, hej, ladě k tomu klobouku, no, ale... A bylo tam s těmi dvomi? Uvidíme, no. Pablo do toho jde. Ježíš, je, ty cecky v tom... Ne! Kde to jsem? Jo, teď mě došlo, že mi došly prachy, no. Tak já ti dám. Jo. Prachy samozřejmě. No jasně, co jinýho. Grácias, B.
Za málo. A podívejme se něco s tou chlupatinou, se chci podívat. Tak dobře. Snad jsem si to uložil. Já už si nepamatuju, kolikátka to byla. Já si zač to pamatoval. Ty vole. Tohle ladí, no neladí. Teď to už je hodně extravagantné, takže nemusí to úplně ladit. No jasně. Tam stačí mít jeden prvek, který ti bude ladit do klobouku. Teď to budeš mít jako ten rozbíjící prvek. Takhle? Nějaký kalhoty. K tomu bych se nebála dát klidně ty společenský. Zda se černá? Může být. Já zkusím najít nějakou, co má jak ten kabát barvu. Nebo aspoň jak ten klobouk. No vlastně tyhle už mám. No. Jako vzbojský boty teďka. No, nebo tyhle. Ty mají podpatek, to se mi líbí. Co říkáš? Teďka nevidím, ale myslím si, že dobrý. To je hrozný, to se zase mladý vysmět, no tak jako tepláky k tomu. Ty kalhoty vyměň. To chtěl barvu přesně jak je ten klobouk. Počkej. Tyhle ty, ne? To je úplně jak ten klobouk teďka, co si myslím. Ta osmička. Dobře, jiný boty, fajn. Počkej, co ten oheň? Ten oheň. To tyhle bačkory. Asi ne, no. To zase táhne k těmhle kovbojkám, ale co ty zahnutý? Co ty zahnutý, tohleto? Ale to je jak voška od Kašpara. Dej je tam. Počkej, co jsem tam měl dát lidi? Jaký boty? Co špichejle na teniskách. Ty pičo. Hej, ale tohle extrémně ladí.
Jednorožce? Ne. Tak já myslím, že dobrý. Otisky a doplňky, neprůstřené vrsty, tisk. Unicorn, jednorožce a tepláky s proužkama. Ty vole, já nemůžu mít prostě lepku na hrudníku holým, chlupatým a pod tím prostě skurvený, vole, dupačky. To ne, dupačky, pampuče. Papuče. Nespal jsem, fakt se nespal. Zasranej Putin, ty vole, ukradl mě vospánek. Si taky na něj vypíšu nějaký sankce. Jestli jste Rus, no... Jestli jste Rus, který má na svědomí invazi na Ukrajinu, okamžitě opusťte můj stream. Tak teďka mám dilema, jestli bílý nebo hnědý boty. Počká. Ultra pimp. A nebo jestli mokasíny. Šel bych do bílejch.